si má pod záštitou samozřejmě pán ředitel a celé vedení, nicméně je stanoven vždycky plesový výbor, kde jsou třídní učitelé 6. tříd, 9. tříd a hudebkáři, my, co máme na starosti předtančení a celý tým. Tohle to není záležitost jednoho člověka, nicméně je tady jedna osoba, která to má na starosti nejvíc, a to je paní učitelka Petra Ročková. Je to dlouhá práce, my jsme začali nacvičovat v polovině září. Vlastně každý týden jsme měli hodiny předtančení s deváťáky a později se předpojili i 6. ročníky. A vlastně těch 5 minut z toho vystoupení nám ubralo kolik hodin života? Dost. Náš společenský večer probíhá pravidelně, stalo se to takovým zvykem. Posledních 6 let, myslím, že jsme zde na Žofíně a jsme s tím velice spokojeni, protože to má tu atmosféru toho společenského večera, toho vrcholu, toho odcházení 9. ročníků a přicházení 6. na 2. stupeň. Tématem našeho přetančení letos je Game of Thrones, známý seriál HBO, a v rámci toho se přizpůsobil i celý večer, takže i pozvánky jsou laděné do tohoto tématu. Takže tématem letos je Game of Thrones. Hodně silné nervy a tím to vyjde.